Ahoj, zdravím všechny pařany, vařany a relaxany, ale i ty, kteří mě neznají a vlastně ani neví, co jsem teď řekl, co to znamená. Já jsem teď v Itálii a chtěl bych vám ukázat projekt, na kterém pracuju a kterýho můžete být součástí. Jedná se o studio natáčecí, který by tady bylo, aby byste ho mohli zasponzorovat, ale zároveň i o ubytování pro všechny, takže byste ve finále na tom vlastně vydělali, protože to ubytování, které je u moře, jo, tady v Itálii a je tady krásně, a vlastně jsem neřekl, která lokalita, Kalábrie a město Scalea, je velice krásný, uvidíte sami, já vám ke konci videa pak pustím, jak vypadá moře a takový relax, jo, na dovolenou úplně ideální, a jak říkám, měl byste to opravdu hrozně levně, ale má to určitý jakoby podmínky, proč je to tak levný, jo. No a zároveň byste mi pomohli i vlastně tohle zasponzorovat, protože jsem si na to musel půjčit od Zonky, od lidí, skoro 4000 lidí mi na to půjčilo, na tenhle ten projekt, a já věřím, že se povede, ale aby se to zdárně docílilo tak, jak si to představuju a tak, jak to bude vyhovovat vám, tak ještě budu potřebovat vaši podporu. A tu já udělám a spouštím tím, že už je tohle video veřejný, tak to bude na HitHitu. Jo? Odkaz máte na ní pod videem a tam se podívejte na ty výhody, jaký můžete získat tím, že podpoříte tenhle projekt na HitHitu. Tak a já bych vám ten projekt, když je to tam krásně napsaný, jako tady vysvětlil. Teď jsme přišli přímo do té hlavní obývací místnosti, kde je teda stůl, židle, ty můžou jít na terase. Tohle všechno by bylo k dispozici vám a ještě jeden pokoj, kde je spalando. Tady buď ten gauč nechám, nebo dám něco lepšího, to se dá rozložit na dvojpostel, jo. Ale spíš bych asi koupil něco úplně novýho. Televizi už jsem pořídil, jo, a chtěl bych tam i český satelit s českýma programama, všema možnýma, a herní konzoly, jo, večer byste mohli zapařit, to bude erární pro všechny, kola, koloběžky, záleží, jak moc podpoříte tenhle projekt na HitHitu, z toho se pak dá vycházet a zařizovat tak, aby tady toho bylo pro vás co nejvíc. A co se týče aktivit, tak to všechno vám natočím potom v dalších těch různých videoblogů na kanálech Relaxační ráj a Pařanský ráj na YouTube. Jo? Ale teď vlastně, abych vám vysvětlil, jak bych si to představoval, ten projekt, jak by měl fungovat a proč vlastně chci tady udělat studio. Tak to studio by bylo kvůli natáčení těch vlogů a taky kvůli živých streamů. A ty by byly nejenom herní na Pařanský ráj, ale byly by i takový informativní cestovatelský o životě v Itálii. Měl bych tady hosty, třeba Čechy, kteří tu permanentně žijou, už jsem se s některýma seznámil. Měl bych tu třeba i ty, kteří zprostředkovávají tady prodej těch bytů, jo, realitní makléři, mohli by vám vysvětlit, mohl bych vám ukázat ty byty, jaký jsou tady na prodej, co všechno jde tady dělat, jo. Bylo by to takový velice zajímavý o životě v Itálii, jaký jsou tady ceny, co se tu dá koupit, co se vyplatí, co se nevyplatí, jo, a tak dále. Takže já bych tady přímo nežil, protože já mám studio v Praze a tam i pracuju, mám i normální práci, a občas bych sem jakoby dojížděl víceméně jako na dovolenou nebo dát do ten byt dokupy. Ale proč je to tak levný, že byste víceméně se museli vždycky o ten byt tak trošku starat, když byste přijeli? Měli byste tady na špinavý povlečení, jo, koš, a měli byste tu připravený čistý, jo, do zásoby několik, a to byste se vždycky jako převlíkli, jo. Takže by tady, kdybych měl platit místní firmu, která by to tady jakoby spravovala a uklízela, tak by to přišlo opravdu na velký peníze, musel bych to pronajímat místním Italům za nejméně dvojnásobek ceny a to už by pro vás nebylo asi zajímavý a dostupný, jo. Já když jsem ty ceny tak nějak ukázal v práci, tam jedna kolegyně dokonce do Itálie takhle jezdí a pronajímá si takhle byty od jeho penziony nebo takhle
rovnou celý byty od lidí. A když ty ceny viděla, tak říkala, že za ty prachy by mi i utřela okna. Jo, že to je fakt jako hodně. No je to levný, ale právě vycházím z toho, že dostanete klíče od bytu, podrobný plán, jak sem dojet, všechno krásně i ve videu vysvětlím, to budete mít na stránkách. A potom už je to na vás, aby až přijedete, jste si to tady převlíkli. Jo, je tady i pračka, ale já tady budu mít těch povlečení a všeho do zásoby, že nebude nutný se tady prát. Jo, ale jenom říkám, že taky počítejte, že cestu si musíte zaplatit sami, byť se dá jakoby velice levně i získat letenka. To vám taky napíšu, jak přesně a kde najít. A vařit si to taky musíte sami. Jo, je tady úžasná kuchyňská linka, který nic nechybí. Jo, vaří se na plynovém sporáku, vlastně je tam plynová bomba. Jak jsem v minulém videu vysvětloval, tak v Itálii je to běžný, že tu je bomba, která když dojde, tak se vymění za poplatek, dá se nová, připojí se a je to. Jo, a teď bych vám ukázal, jak ten celý byt vypadá a co všechno byste vlastně v rámci pronájmu měli k dispozici. Takže je to tahle ta společenská místnost, kterou ještě zkrášlíme a samozřejmě, to se zapomněl říct, celý byt se vymaluje. Jo? Chtěl bych ho vymalovat do takové tematiky pořanského ráje, žluto-bílý. Já vám pak ukážu i nějaký skici, náčrty, který jsem nechal vygenerovat umělou inteligencí, jak by to mohlo jakoby vizuálně vypadat. Jo? Takže tady bude televize, satelit, český programy, herní konzole, jo. Tady by mohly být na této straně kola, koloběžky, jo, bylo by to třeba přidělané na stěnu, kdybyste se to vždycky jenom vyndali a mohli jezdit, jo. No terasa, tak k dispozici, to by byla pro všechny veřejně, takhle ono, ten byt má dvě terasy, ta druhá by byla pak ke studiu, to už by byla jenom ta moje, tahle ta větší terasa, tam se dá krásně piknikovat, to by bylo vaše. Co se týče druhého pokoje, tak ten je tady, nad ním je klimatizace, kterou teda zprovozním, protože není k tomu ovladač, ale měla by být funkční, takže jsem si zjistil typ a když tak nechám přímo nějakou firmu, která dělá klimatizace, aby to zkontrolovala, případně vyměnila. Jo, takže klimatizace bude pak funkční, protože v létě jsou tady fakt vedra, tak aby jste to tady hezky zvládali a bylo vám pak tady příjemně v tomhle bytě. No teď se půjdeme podívat do toho pokoje. On ještě není vymalovaný, to byl původně dětský pokoj. Je tady dvojpalanda pro dospělý a je tady okno, který vede potom s výhledem na terasu. Jo. Já to když tak tady přidělám ten stativ, jestli to je vidět. Tady se dá takhle otevřít. Jo. A máte krásný výhled ven a ta dvojpalanda, krásně se tam dva lidi vejdou, plus ještě dva lidi do toho obýváku, jak je tam rozkládací postel, takže pro čtyři lidi by to bylo ideální, jo, teď se můžu natáhnout, jo, úplně v pohodě, jo. To se vymaluje, tahle ta barva tady samozřejmě nebude, jo, to se bude všechno malovat. Já vám to teď ukazuju, jak jsem to dostal, ale bude tady ještě hodně práce, takže si to zkuste představit lepší. Jo, a tady tohle to asi vyměně, dám tam něco lepšího, že tam bude letiště pro dva, jo, nebo prostě, jo, to se udělá, tam se ve dvě osoby vejdou. No, klimatizace jsem vám ukázal, kuchyně jste viděli, tady je normálně trouba, jo, šuplíky, jo, na nádobí. Nenechali tu nic, není to jako zařízený všechno, ale tady příbory a všechno zařídím. Jo, bude to tu hezký. Jo. Je tady i telefonek. Halo? Nic neslyším. Nedal to se dá asi otevřít. No. Tak a teď vám ukážu to studio, kde bych chtěl udělat ten natáčecí prostor pro vás všechny a tvořit tam ty zajímavý videa. Tak teď jsem na té druhé terase, který vede k tomu mému studiu. Výhled pěkný je rovnou na palmu, jak vidíte. A pojďme se do toho pokoje podívat.
Já už jsem se trošku lehce zabydlel. Jo. Letiště je připravený. Myslím si, že je ten pokoj dostatečně velký a budu muset přizpůsobit, protože teď tady to nejvíc zabírá ta postel. To nevím, jestli tady nechám nebo dám jinak, protože tam budu potřeba počítačový stůl, ale jinak ta místnost je velká. Jo. Je tady taková vystavěná velká skříň a zásuvka. Já bych udělal, že bych vymaloval jednu část asi jako green screen, že bych nemusel mít tady ten potah zelený. A jedna část by byla asi bílá, taky takový bych to udělal asi zelenobílý, anebo zelenožlutý. Jo? No. Já vám ho ještě zaberu detailně, abyste si udělali představu. No a z druhé strany je tady potom zrcadlo a tady to právě vede na tu terasu. No a ještě bych vám měl ukázat koupelnu. Svítíme, jo, svítíme. Tak záchod, tady je potom, to v Itálii mají všude, my to nepoužíváme, to je na výplach, víte čeho. Jo, takže jsou tady vlastně jako dva záchody. Já tady tenhle ten na tu velkou, samozřejmě on se vlastně dá použít na malou, že jo. Oni tam nepoužívají prkno, jo, i na těch veřejných záchodech a tak, ale já koupím, jo, protože jako sedět na tom, jak se tomu říká, porcelán je blbý. Takže normálně tady bude záchodový prkinko, jo, a tak dále. Jo, je tady jinak pračka, umyvadlo hezky čistý. Jo, vidíte, že už jsem se zabydlel, že už tady mám nějaký ty kartáčky a tak dále, že jsem čistotný. Jo, a sprchovej kout, je tady boiler, jo, takže jo, tady, teď jsem ho zabral. Takže teplá voda samozřejmě, jo. Pojďme se na to podívat detailně, abyste si udělali představu, jak ta koupelna vypadá. Hajza papír tu bude, nebojte se. Tak byste celý viděli a teď vysvětlo sluníčko, no to je paráda. A to když vyleze, tak teda to fakt praží. Já jsem tady byl na začátku února a normálně jsem se opálil a už vylezlo a už to úplně cítím. To je úplně jiný slunce než u nás. To je úplně, to je zázračný, léčivý. Ale zpět k tomuto bytu a projektu. Ukázal jsem vám to a chtěl bych to udělat tak podle mých a vašich představ. Budu rád za vaši zpětnou vazbu a nápady, co tady všechno třeba ještě vymyslet a jak to udělat. Chtěl bych to i naaranžovat, zkrášlit, dát sem třeba nějakou palmu a tak, aby to tady vypadalo opravdu jako v pařenském ráji. Mám radostný televize, vyzkoušel jsem ji a funguje perfektně. Bude výborná na večery. Chtěl bych dokonce tady, i když budu třeba, já to totiž to ubytování budu nabízet, to je důležité říct, na dva způsoby, buď se mnou, anebo beze mě. Jo? Co to znamená? Že když to bude se mnou, tak já vlastně budu moci být, ale ne, není to 100%, že tady budu spíš víceméně ne. Jo? Ale měl bych tu možnost, že kdybyste se ubytovali a měli tady ten pokoj a ten vedle, jak jsou tam ty palandy, plus ta kuchyň a terasa, že bych mohl být vedle pokoje, abych si tam dali malou ledničku, mám tam taky terasu, abyste o mě stejně nevěděli, ale mohl bych to využít potom na natočení nějakých videí, nebo když něco budu potřebovat zařídit, takže byste ten pronájem měli levnější. A já navíc tam budu mít počítač a virtuální realitu, tak byste měli zdarma potom exkurzi do virtuální reality. Jo? Tak mám svý fanoušky, který by mě rádi viděli, tak ty by to třeba vzali, jakoby ten pronájem se mnou. No a ty, který by chtěli mít klid a celý pro sebe, tak bych to na to bral zřetel a nebyl bych tu. Jo? Co se týče toho studia a ty druhé terasy, tak to by bylo zaručené, to by se nikdy nepronajímalo. Ale zbytek toho bytu, ano. Jo?
A ta cena toho pronájmu, máte to tam i popsaný pořádně na tom Hidetu a na webových stránkách Plzeňského ráje, by byla kompletní za to, co jsem říkal, že je v rámci toho pronájmu. Jo, a je to pro 1 až 4 osoby, takže nejvíc by se to vyplatilo, kdyby to vzal co nejvíc osob, že jo, si to pronajalo, te se to viděli 4, ta cena je totiž furt stejná, jak pro 1, tak pro 4. Pro 4, co se týče záloh, tak to neřeším, to je v tom, jo, voda a elektřina a podobně. A co jsem to tak počítal, tak kdybyste to vzali nejvýhodněji na měsíc se mnou, 4 osoby, tak by to vyšlo na den na osobu asi 165 Kč. Jo, to je opravdu, takhle levný ubytování neseženete ani čeká. Samozřejmě, když to bude méně osob a vezmete to na kratší dobu, tak to bude dražší, ale furt se to vyplatí. Kdyby to bylo třeba 250 Kč na osobu, myslím, že to vycházelo, tak je to furt jako málo, jo, oproti jiným pobytům. Ta cesta se dá získat velice levně, nejlevnější je asi spoj Praha a Řím a z Říma potom jede rychlovlak přímej až sem do Skaly. Jo? Vyšlo by vás to pro jednu osobu asi 1500 do 2000, tam i zpátky. Jo? Jinak, když byste to vzal přes ten Ryanair, nebo jak se jmenuje ta společnost, a vzal byste to do Neapole, tak se dá sehnat letenka tam a zpátky za 3000 na osobu. Co se týče vlaku, to jsem vám tam popsal, tu cenu stojí 15 až 26 euro, záleží, jaký typ vlaku vezmete, jo, a to by bylo z Neapole do sem do Skaly. No, ve finále ta cesta nevyjde draho. A ze Skaly, potom až budete tady ve městě, tak jezdí taxiky, který si můžete předem objednat i přes WhatsApp, to dostanete na ně kontakty, mám tam výborné 3 kontakty na taxikáře, všechny 3 mají cenu stejnou, je to za 15 euro z nádraží ze Skaly vlakovýho sem na byt. Jo? Když to vydělíte 4 třeba osobama, jestli pojedete nebo 3, tak vás taky vyjde na málo, jo? Na 5 euro, když 3 osoby. No. A ta cesta je sem velice krátká, v podstatě ráno vyjedete a kolem 2 hodiny už jste na bytě, jo. A záživná, já jsem se tím fakt užíval a uteče to velice rychle, jo. Takže to vlastně spoj s letadlem do Říma nebo Neapole a potom rychlovlakem přímým sem do Skaly a pak už jenom tak domluvený taxikář, na něj máte kontakt a ten vás doveze až sem. Mapu a všechno vám dodám, budete to mít k tomu včetně klíčů. Jak to bude s klíčem, jak se to bude předávat, to máte všechno i na Hidhitu, i na webových stránkách napsané. Jo, asi je zbytečný to tady říkat. Spíš bych vám ukázal v závěru videa, co tady je možné vidět, co tady je za zajímavosti, jo, a že to tady opravdu žije, protože kousek je velký obchodní shopping centrum, kousek, no, nějakých 10 minut ani ne, chůzí, je to k moři, do centra se dostane taky krátce. Chci tady udělat, jak jsem říkal, ty kola, takže byste, tady jsou ideální silnice na cestování, není tady moc aut, není to šílený provoz, je tu rovina, tak byste si užili i tak. Jo? Tak já myslím, že jsem asi všechno víceméně důležitý tady řekl. Já vám děkuju za pozornost a opravdu všechno záleží na tom, jak to přijmete a jestli vás ten projekt zaujme, protože pokud ne, mě to dostalo docela dost. Finančně musel jsem si půjčit, jak jsem říkal, na Zonkách. Já všem, kteří mě podpořili na Zonkách a půjčili, moc děkuju, i když je osobně neznám, bylo jich hodně, ale chci to, lidi mi půjčit a chci to lidem vrátit, proto to chci udělat v tohle formou, kde by si vlastně mohli dovolenou skvělou, protože finančně je to furt u nás dražší a dražší. Tady užili. Tady jsou úžasné ceny. Strašně levně se tu nakupuje v oblečení, to úplně zapakatel. Elektronika, to je taky zapakatel. A jídlo, jak který, ale většina jídla je tady mnohem levnější než u nás. Jo? Takže si tady budete skoro připadat jako v ráji a už se vám odsuť ani nebude chtít do Čech. Jo? Si počítejte. No. Tak jo, tak já budu koukat a sledovat ten hit, jak to poroste a snad nebudu zklamán. Pokud by se to nepodařilo a nevybrala se aspoň minimální částka, tak je to pro mě signál, že ten nápad dobrý nebyl, lidi nezajímá a budu to muset zařídit jinak, tak by ho už potom tady nemohl. No. Jsem dělat ty vlogy a takový
asi bych to pronajal nějaký externí firmě, ale já nad tím nechci přemýšlet, jo. Já furt nějak věřím, že to lidi zajímat bude, takže zkusme to a uvidíme, a když ne, tak se nic nestane, hold, to prostě nebude. Tak jo, hlavně musíme být pozitivní, mějte se krásně a držím palce sobě i vám. Ahoj.